Ahoj, jmenuji se Radovan Jirka a jsem datový detektiv. Velmi často od vás dostáváme otázku, k čemu mi můžou být datová analytika nebo služby datového detektiva užitečné? Často po nás chcete konkrétní příklady z praxe, ale protože důvěrnost dat našich zákazníků je alfou a omegou celého biznesu, došli jsme nakonec k tomu, že jedinou firmu, kterou vám můžeme ukázat, jak používá datovou analytiku, je ta naše. Takže dnes je to takové datový detektiv sám sobě. Právě se díváte na dashboard, který ve firmě používáme nejčastěji. Sledujeme tři základní parametry, které jsou klíčové pro finanční zdraví celého Bystřídu. Dosažené průměrné hodinové sazby, počtu odpracovaných hodin, které budeme přímo fakturovat zákazníkovi, a takzvané utilizace, poměru placených hodin vůči všem odpracovaným hodinám. Základní teploměr nám ukazuje, kolik placených hodin jsme už dodali, a to zda míříme ke stanovenému cíli. Používáme dva cíle. Minimální, stanovený tak, abychom pokryli všechny náklady firmy a vytvořili domluvený zisk, a optimální, který pokrývá náklady, zisk a umožňuje nám investovat do rozvoje firmy. Ta červená čára nám ukazuje, kolik hodin bychom měli k dnešnímu dní mít odpracováno, abychom splnili náš minimální cíl. Zelená, potom ten optimální. Vidíte, že tento měsíc se nám moc nedaří. Graf níže dokonce ukazuje i proč. Zde vidíte rozpad placených hodin na jednotlivé klienty. Jejich jména jsme pro účely tohoto videa anonymizovali. Červená čára ukazuje počet hodin nasmluvaných v paušálu, oranžová tuto informaci přepočítává k dnešnímu dni. Vidíte tedy, že u těchto třech klientů jsme ve zpoždění s dodávkou. Abychom mohli takto náš biznis analyzovat, musíme vyndat data ze systému, které používáme. Tady vidíte, že používáme Facturoid na fakturaci a Paymo pro vykazování. Dále je nutné data vyčistit a obohatit a potom natlačit do nějakého zobrazovátka, v našem případě používáme Tableau. A to je pro dnešek všechno. Vypadá to jednoduše, že? Říkáte si, to umím udělat v Excelu taky. Zkuste ale svoje Excely aktualizovat každý den, nebo třeba několikrát denně. A co když máte těch dat tolik, že už se to do Excelu ani nevejde? Co když potřebujete udělat drobnou změnu a vaše soustava Excelu se vám úplně rozsype? Tak tohle jsou všechno situace, kdy stojí za to volat datového detektiva. Zajímá vás nějaké konkrétní téma? Napište nám na Facebooku, na YouTube kanálu, na Twitteru nebo na našem webu. Mějte se prima a ahoj na dalším videu.